Násobením mnohočlenu mnohočlenem. Tak když mám takhle dvě závorky a chci je vynásobit, musím násobit každý člen každým členem. Co to znamená? Vezmu první člen z té první závorky a vynásobím s ním první člen z té druhé závorky. A pak vezmu znovu ten první a vynásobím ho tím druhým členem z druhé závorky. Takže x krát 3y je 3xy x krát minus 5 je minus 5x. Teď tady mám ten druhý člen v té první závorce a udělám s ním to stejné. Takže zase vynásobíme tímhle členem první člen z té druhé závorky a až to budu mít, tak s ním vynásobíme i ten druhý člen. Takže 2 krát 3y je 6 y kladných, proto píšu plus. A 2x minus 5 je minus 10. Tak. Takže násobením těchto dvou mnoho členů, těch dvou závorek nám vyšly takhle čtyři členy. Další příklad. Když bych měla třeba 5x minus 4 krát, a v druhé závorce 2x plus 6. Postup bude úplně stejný, ale chci vám potom ukázat. Na konci musíme ještě něco s tím výsledkem udělat. Takže první člen a násobem. Prvním členem a druhým členem, takže 5x krát 2x. 5x krát 2 je 10 a x, x x mi dá x na druhou. 5x krát 6 násobím dvě kladné věci, vyjde kladná, proto plus 5x 6 je 30, takže 30x. A teď jdu násobit minus 4. Pedu to i s tím znamínkem, co tam je. A zase násobem první člen a druhý člen z té druhé závorky. Minus 4 x 2, minus 8x a minus 4 krát 6, minus 24. Tak. Ale tady jsem ještě neskončila. Když si podívám tady na ten první výsledek, tak tam mám jeden člen, ve kterém je xy, jeden člen, ve kterém je pouze x, jeden člen pouze y a jeden člen jenom číslo. S tím už se nedá nic udělat. Ale když se podívám tady na tu druhou, na ten druhý příklad, na ten druhý výsledek, tak tady vidím, že mám jeden člen s x a další člen s x. A ty já umím ještě upravit, dát je dohromady. Takže tady to ještě není konečný výsledek, ještě to musím zjednodušit. 10x na druhou, člen s x na druhou je tam jenom jeden, tak ten opisuju, s tím nic nedělám. Ale teď těch 30x minus 8x musím od sebe odečíst. Takže mi tam zbyde 22x a pak je tam ta 24, ta byla samotná, takže tu tam jenom opíšu. Tohle je konečný výsledek. Tak, a teď ještě vám ukážu jeden. Když bych měla třeba 7x minus y krát a v druhé závorce 3x minus 5y, postup je pořád stejný. Takže první člen prvním členem, druhým členem, 7x krát 3x, 21x na druhou, 7x krát minus 5y minus 35xy a teď jdu násobit minus y a zase první člen, druhý člen, takže minus y krát 3x minus 3 yx a nebo xy, tam je totiž jedno, jak ty písmenka narovnám. Oni by se měli rovnat podle abecedy, takže já bych tady správně měla mít xy a potom tyhle ty dvě věci dávat dohromady. Ale vy byste si to mohli napsat i tohle. Jenom dávejte pozor, ať vás to potom nesplete, protože tenhle člen a tenhle člen, i když mají písmenka v jiném pořadí, tak pořád to je stejný člen, který se dá dohromady sečíst, odečíst, uh, upravit ještě, jo? Tak, takže jsme násobili teď tohle prvním členem z té druhé závorky a teď ještě minus y krát minus 5y. A když násobím dvě záporné věci, tak mi vyjde kladná, takže tady mám 5y na druhou. Tak a stejně jako jsme dělali předtím, tenhle člen a tenhle člen se dají dá dát dohromady, upravit. Takže ten první opisuju, ten druhý upravím, minus 35 a minus 3 minus 38 xy a plus 5y na druhou. Takže takhle se násobí mnohočlen mnohočlenem.